Chtěl bych vám jen říct, že Lucernské jezero je strašně krásný, takhle tak při úterý v 7:30 ráno. Zavřená dálnice, nehoda v tunelu. Byť to stojí jenom 30 minut. Projelo několik hasičských aut, sanitek a i policie. A kochám se tady k krásným výhledem na jezero. Je ještě celkem dýchatelno, protože není ještě úplně takovej hic. Zatím je jenom 22 stupňů, takže užívám pohody. Tak, teďka jste mohli vidět nějaké záběry. Tohle je optimalizační centrum plus kontrolní stanoviště, něco jako jste viděli na Gotthardu v minulém videu ze Švýcarska. Tak tohle je Górniko. Princip tady tohle funguje tak, že každá lajna má svůj daný interval. Tam na začátku u budky je policajt, který vás posílá do nějaké lajny a každá lajna se po 5 minutách nebo po 10 rozsvítí na zelenou. Já už tady stojím 14 minut a celé tady tohle se děje skrz toho, že se blížíme opět na tunel Gotthard, který má 17 km a aby trošku optimalizovali tu dopravu a nejezdili tam jenom ty kamiony, tak od toho slouží tady tohle regulační parkoviště bych nazval, kde oni regulují tu dopravu těm kamionům a staví vás tu tak různě do té trasy pro daný směr. Úplně to samé vlastně funguje i je takzvané regulační parkoviště, které vám asi ukážu ze záběru z autokamery teďka. Tohle to je, když jedete do Itálie na hranice, tak vás tam zastaví, ať nestojíte na hranicích a pouští vás potom takhle tak. Na jednu stranu můžete si myslet, že je to diskriminace kamionu, možná ano, možná ne. Záleží podle toho, kdo to jak bere. Na druhou stranu je to, ano, máte pravdu, když to teďka vidíte, je to obří betonový plac pro 400 kamionů, ne-li víc. Ale jsou tu záchody, je tu všechno. Je to lepší, než stát na té dálnici bez ničeho a čekat na tu hraniční kontrolu. Jo, nevím, prostě za mě je tady tohle mnohem lepší, než stát někde v koloně a čekat. Takhle tak aspoň stojíte tu v lajně a když prostě už v té lajně víte, že vám třeba dojde výkon, je tady za náma vpravo. Vzadu je parkoviště, kde můžete zůstat na celou pauzu. A říkám, máte tady vodu, máte tu záchod, máte tu prostě nějaké to zázemí pro toho řidiče. A ještě krásné výhledy. No a samozřejmě, že jak jedete potom ven, tak tam si vás můžou stáhnout policajti, že podle toho, jestli se jim líbíte nebo ne. Co už? Já mám opět zasnuto, jo, takže nesu sebevrah. Tak, přišla teďka řada na nás. Asi vás zajímá, kolik se kamionů do té lajny vleze. Tak tohle je 8. kamion, 9., 10. je tamto frigo a pak plus minus ještě dva místa, jo. Takže jakých 12, 13 kamionů se vleze a je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, asi 30 line. Kdyby vás zajímalo, takže se tu vleze těch 400 kamionů, jak jsem říkal, bajoko plus minus. Plus ještě nadměry se tu nechávají, nadměry jezdí v noci, když se uzavře tunel Gotthard pro průjezd, že vám na chvilku zavřou tunel, ať ty široké náklady
a švarce můžu jakože projet. No a takhle tak to tady prosím funguje. Teďka vám akorát tady borec ještě tam má takovou budku a kliká vám ty semafory, on to ani nepouští jakože naraz, ale vždycky kousek zastavíš, ať prostě nejezdí jenom řada kamionů. Nevím, neumím si to představit tohle v České republice, protože tady to funguje, ale reálně si to neumím představit prostě v naší republice, že by to takhle tak fungovalo. A dívejte se, opět začínají od tady téhle z té liney a začíná se opět plnit z levé strany až doprava. Ještě jedna taková drobnost, co jsem zapomněl říct, tam můžete na tom návěsu vidět, on má žluté S-ko v červené ceduli. Nevím popravdě, co to je, ale jsou to nějaké přednostní kamiony, jo? Co se týká odbavení ve Švýcarsku. Pro ně platí trošku jináčí pravidla na tady těchhle z těch kontrolách a vidíte, on teďka přijel a hned odjíždí. Oni prostě nemusí čekat a já nevím, nebudu vám říkat, co to je, proč to je, ale SK prostě nečekají, SK jedou rovnou. Nevím, jestli je to zaplacené nějaká exportní cedulka nebo nějaké exportní odbavení na tady těchhle z těch, ale mají to jenom Švýcaři a mají jakože jezdí takhle tak ve velkém. Tak, teďka se dívejte, teďka nám blikla červená. A za chvíli odjíždíme i my na zelenou. Juj, zapomněl jsem vám dát placky nahoru. Vidíte opět další S-ko, Frigo Express, má červené S-ko vzadu, přednostně odjíždí. Nevím, já se budu muset zeptat nějakých Švýcarů, co to znamená. Tak, jedem. Tak a provoz se teda reguluje skrz tunelu San Gotardo. My teďka skáčeme už druhou kolonu regulovanou semaforem pod tunel a tam nahoře, jak jestli můžete vidět, já nevím, jestli to bude vidět na tom GoPro, ale tak se kliká ti cesta až nahoru do 2200 metrů, tak to je stará cesta, no, než byl tunel. Nevím, možná se mi jednou poštěstí to jedna motorce, byl by to asi sen jako jedna motorce, tam je totiž hora vlevo vzadu, kterou můžete vidět pod sněhem. Tak ta hora se jmenuje Damastok a má 3600 metrů, je teda jenom zahalená v tom, v mrakcích, ale jinak je to spíš ledovod, no, než hora. A tady to, co můžete vidět před náma, po pravé straně. Nebo to, tak jinak to, co teďka vidíte před náma, tak to je hora Monte Prosa. A ta má 2700 metrů. Tady tahle cesta. Tam, kde vede ta cesta. A nahoře je jezero, úžasné. Fakt jako doporučuju. Aspoň podle fotek vypadá mega krásně. Já jsem se tam ještě nedostal, ale... Ale tak, no a to je Švýcarsko, je to nuda. Nevím, oni jsme měli být na nakladce, trošku nestíháme, nevadí, no, co se dá dělat.